Zdravím opět u farmingu na mapce Země nikoho. Jdu ještě podlachnit krakouše, pojď sem. Dám žrádílko. Tak, tady se už tak nějak něco málo postavil. Ale ještě než budu drnět, tak si zavezu zrno na pilu nebo na pilu. Prostě na výrobu klád, prostě na sádek takovej, nebo jak se tomu nadává, na školku. No to není školka, to už je škola. No jsem totálně s prachama vřiť. Banku jsem vycucal, ale ještě si můžu půjčit. No, tu jsem štato se za vodou. A nebo že se to rozhodlo, že mi to ještě teďka něco dám, a takový pocit, že už mi to nedávalo. Jo, protože jsem tady teďka čaroval s pozemkama. Tady jsem dokoupil tady tyhle ty tři pozemky. A to protože tady jsou vidět původní cesty. Jo, jak ta mapa měla cesty udělané. No, tak jsem prostě... Kde je ten letový režim? Tak jsem nelenil a ty cesty jsem si takhle projel. No, takže tady na tomhle stom tak nějak budu drandit tu farmu. A tady se teďka chystám, že tady z toho udělám pole. Ale prvně si zajedu tady sem ještě s osivem, abych tam měl osivo. Hnůj tam mám, močku tam mám. Jo, tady z biostanice. Že tam ještě potřebuji osivo, aby to valilo ještě rychleji. Teď mi tedy napomalu. No, tak ono je to úplně jedno, já to mám udělané, takže ať je to napomalo nebo narychlo, tak to dává stejně. Ale když toho poběží víc, tak to není na škodu. No já už jsem se lék. Prašule mám a on mi nechtěl dát. Krkoun jeden. No zatím ty cesty jsou hliněný, jo, jenom jakoby hlína.
budoucna se tady asi natáhnou buď nějaký štěrk, anebo takový ty kostky, co tady má, ty vypadají pěkně ty kostky, tak se to možná vydláždí. Když budu drnět, tak to aspoň ještě naběhne. A močka tady taky je, takže teďka to povalí všecky cecky. Tady vždycky škrtnu o ten trigger a normálně ten hajzl to dřevo sežere. No a valí to. To bych teďka mohl dát na prodej. Štipky jdou na distribuci, prkna. Štipky jdou do bílšky. No, nedám to, no. Tentokrát ten začátek je, že kde jsou ty oné. No, nejsem... Půjčka 600 tisíc už a utratil jsem 2,5 milionu. Jsem utratil všechny peníze, co jsem na začátku měl a ještě. No, daří se. No a tady tyhle ty kostky bych asi naházel, když tak potom na cestu. Vezmu toho Bruxe, požvejkám tady to chachrní. Žvejkne se louka. No a pluk už je nachystaný. Ale to udělám až ráno. Teď si udá 20.
Je ten brloch tady. Tak, kávičku. Mlask. Léto. Ty kroasánky. Tak, napito, na krmíno. Krakena musím taky nahát, napapkat mu, hajzlíkovi, chlupatýmu. A jdu vytáhnout tého oného. Máš ten třetí bod teďka, kde ti visí. Je tady něco. Tak, jak moc? No, to neznamená, že to už můžu zkousnout tady, že? Baští na cizím pozemku. Tak, když mě tady štval, do tebe jsem boural.
si myslím, že je to vyhlodaný. Levituje zase ten pomatenec. Ne, jdi od toho couráku. To stejně do něj nemůžeš dávat. To se mu líbí ten klasnovat. To není na štěpky. Ani. Tam se tam motáš s tím pomíněn, ty. Jouzo. Flákon tady na hulváta. Tak, teď se jde levitovat. Jdete výběr mapy. Letecký den. Nejdu do propluch, jdu si pro henten oné, kde to je? Tady. Jako mi to tady asi strčil, abych se k tomu nedostal. Ale já už mám 2 miliony. To mě... pár věcí vydělalo tolik peněz. Asi jo. Takže já můžu jít splatit dluh. Prodané produkty. No na moutě koště. Kde jsou ceny? Zlato za 16. No. To se bude těžit, houbičky.
No, to je to. Nebudu nad tím pátrat. Vyděláno jest. Já to nějak neumím ukočírovat, když jdu proti srsti. Mě to pak nějak nevychází. Chtěl jsem, že udělám řádky, že tam fláknu se začku, ale na ta tráva po posečení už neroste, asi ne.
A jo, asi to bude slušet takhle. Rozvesloval. Si málem utrh ruce. Ještě když čučknu, tak by mě měli úplně vycucat, ne? Vody je dost. Co došlo? Osivo došlo. Dřevonění. Dřevo nestíhá. No, teď už to jede jenom na málo.
ať ten kopřen teď zamotám. Tak on je to zase dobrý, že s tím adaptérem to dá. Kdybych tam teďka neměl ten adaptér, tak už to tam leze po ojetí. Teďka možná ty poleze, protože jsem to tam zase jako prd to dává.
ještě mrknu. Jak to tady vypadá Hentuna? Takže akorát štěpky tady valí. Voda tady je. I takže tráva půjde sem, no. Ty biožce, ty štěpky budou muset stačit. Že na tu pilu potřebuju jak močku, tak hnoj. A dej pokoj, člověče. Musí asi zatěžkat prdel nebo co? Posadit nějakýho toho. No. Čukumbeládovýho králíčka. Povyhazoval jsem tady pár těch velkých šutů, tam jak je ten kopec, tak ten se potom srovná úpravou terénu, ale ty kameny, co byly okolo, tak ty jsou žiti. Mohl jsem to poschovávat přes to Ctrl H, nebo přes co to je. Ale když se to dá vyhodit přes 3D, tak jsem to zase povyhazoval. Obnovovat ty kameny určitě nebudu. No to bude pšenice, to nakrmím celý Čechy, Moravy a Slezsko a ještě zasypu Děcko. Ty. Jseš plnej? Ty tam čumákuješ? No. Na moutě prdel, on je úplně narvaný. To si taky potom zaplácne do země.
tak odhodím na distribuci, teď to tam valí, tam nemusím jezdit. No tak jaký jsem měl strach z toho, že než se odblužím, že budu mít vousiska až na zem,
tak naštěstí zase tolik nepopopou vyrostly. Mé okovitý pařez. Že pryč. A ono, kdyby se o to nešprcla ta řezačka, tak bych si toho pařezu nevšiml.
vás není tak na škodu, že mám tolik peněz, aspoň můžu v poklidu nakoupit hafo osiva do té výroby těch klád? Následovatel zastřelen. No, chtěl jsem si tamhle do toho sena ještě nalískat trávu, jak to dřív šlo. No, teďka do toho vektoru už trávu nedostanu. No. Jako přímo nakrmení, jo, ale nedostanu to do toho, jak je tam ta přihrádka na sena. Přestalo po té aktualizaci s touhle Wi-Fi kondací komunikovat. Že když nebylo seno, tak se tam lízkla tráva a bylo to. Teďka prd velebnosti, teď se musí dát seno. Ty vole, já jsem zase myšlenka má někde úplně v řítí. Já jsem tady přemýšlel, jak to tady budu tím plohem kroužit. Hodina v řiti. Tak to dokoušu, ještě udělám aspoň souvrať. Voračky. No to bude kapánek delší, no zase.
A tady už potom bych někde. Dneska jsem stáhnul nový jatka velký. Tak tady už by se asi začaly stavět jatka, hospoda. Ať je co pít a co jíst. Tady vadíš, ale... Chtěl jsem to zlikvidovat tím háčkem, ale zatím... Zatím ne, protože je potřeba zatím úplně všeho. Ale tady to asi se do toho podívám a vyhodím ten zadek, ten třetí bod. Stejně to netahám, to používám, v courách taky netahám. Nevím, proč to tady začalo takhle levitovat, nebo aspoň jsem si teda fakt nikdy nevšiml předtím, že by to levitovalo tam takhle. Takhle šístku tady těch ubeňovů. No jde, a už tady nic nepřekáží. No ale asi říkají, když mám tolik peněz, tak vůbec nemusím brát s traktorem za auto, že jo, dluhu. Jsem tady říkal, že buď tam posadím toho Mase, nebo tady toho Klase, až to dělám. No ale tam může jít Ferda. Hola, helikopotvora tady.
A já jsem si říkal, tyjo, co to bylo za šílený zvuk. Někde někoho asi někdo střelil, ne? Nebo co? A nebo na pěle si uříst ruku, vole, frajer. No a je posečíno. No, jako je to škoda jako zavorat. Když z toho takhle člověk toho hafo má. No a ten buď dojede, nebo se někdy zastaví. No, nechám to takhle rozhrcaný, protože jsem ještě nepřišel na to, kam postavit Zervis. Kam by se vešel? No, nevím, někam s tím prásknu, až bude myšlenkovej pochod správný. Ten třetí bod, ten tam ale teda sere. Těžce.
Tak, rozhakám to tady, začíná to cukánka dětská. A jak jsem říkal, peněz mám zase jako hafo. Tak, uložit.
No a jak se udělá souraj, tak pak už se to bude drandit. Tak mohl jsem to projet solo a poslat CPčko, že jo, ale... Když si to dotrtkám sám, tak můžu sám sobě nadat. Ojda. Moty je hotový, ani to nevolelo.
No, takže... Nechci. Tak to dám takhle zatím zpátky. No, takže já se loučím a zase příště někdy čus, bus, autobus.